Jen 2 minuty vaší pozornosti mohou zachránit zdraví vaší rodiny a pomoci vám vybudovat zdravý domov. Jako rodič chcete pro své blízké to nejlepší a děláte vše proto, aby se vaše děti mohly zdravě vyvíjet. Ale moderní doba před vás klade mnoho skrytých hrozeb. Na rozdíl od zvířat jsme ztratili přirozené instinkty. Naše smysly jsou otupělé. Proto v našich domovech dýcháme, jíme a pijeme substance, které mohou vážně poškodit naše zdraví. Ignorujeme nedostatek přirozeného světla a nadměrné množství hluku, který nás trvale obklopuje. Bezmála polovina lidí v České republice trpí v přehřátých budovách. Ale není to vaše chyba. O zdravém způsobu bydlení se zkrátka nemluví. Věděli jste, že bez správného větrání je ve vašem bytě na kraji města horší vzduch než na nejrušnější silnici v centru Prahy? A přes veškerou vaši péči je na tom nejhůře pokojíček vašich dětí. Znečištěný vzduch je neviditelnou hrozbou. Ale co hrozby, kterými se obklopujete dobrovolně? Teflonové pánve, plastové nádobí, lepený nábytek i hračky vašich dětí. Koncentrace prachových mikročástic, smogu, chemických výparů z umělých hmot a nábytku, baterie, plísně mohou způsobit řadu vážných zdravotních potíží, od bolestí hlavy, nespavosti, snížené koncentrace, alergií, astmatu až po chronické onemocnění plic či rakovinu. Myslíte, že se to právě vás netýká? Bohužel týká. Většina nových bytů u nás nesplňuje hygienické normy a více než 85% současné populace trpí takzvaným syndromem nezdravých budov. Jestli je pro vás zdraví vaší rodiny důležité, podívejte se na www.jrd.cz.